Utkání s Kanadou zhodnotí za obránce Michal Kempný. Michale, jak to byl náročný zápas? No, myslím si, že to byl kvalitní zápas. A viděli jsme, že to nebude nic jednoduchého. Samozřejmě výborný comeback, výborný góly teďka na konci, jak jsme se dokázali vrátit zpátky a škoda, že jsme to nedotáhli. No. Sestava se trochu změnila, přišly posily, takže bylo to znát na té hře, že se to nějak změnila? No, tak samozřejmě je to cítit, že když máme Pastu v týmu, Zachyč, Neči, jsou to výborní hráči, který nám určitě pomůžou a pomohli a samozřejmě jsme rádi, že je tady máme a říkám, no, byl to vyrovnaný zápas a s nešťastným koncem pro nás. No. To utkání opět ukázalo, jak jsou důležité přesilovky nejdřív negativně z našeho pohledu, pak naopak pomohly. No, a mě tam taky vyletěla trošku hokejka nešťastně do obliče a to si taky trochu musím pohlídat a aby se to nestávalo, tam jsme inkasovali, ale říkám, no, dokázali jsme se vždycky vrátit a být vyrovnaným soupeřem. Samozřejmě určitě tam byly nějaké věci, které jsme mohli udělat líp, ale myslím si, že byly určitý pasáže, kdy jsme měli opravdu víc ze hry a škoda, že nám tam nic nepadlo. Dobře, děkuji za rozhovor.